vozek je rychlej jako vítr a silnej jako bejk. Svět s ním chutná zas jak propečenej steak. Život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m a všechno je tak, jak má bejt. To není vozejk, mladej, tohle to je nějakej fake. To je kolo a s tím nesmíš do autobusu. Jo, ten, kdo má kolo, tak musí jít z kola ven, tak s pánem bohem pac na pusu. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsem ředitel tohle autobusu a je to autobus do stanice Ouha, Ouha. S kolem svým se nesmíš.